Tak a v našem KAO studiu přivítáme dva velmi vzácné hosty. Jedním je mladý, nadějný zápasník MMA Leo Brichta. Ahoj. Děkuju, čau. Ahoj. Ahoj. A druhým hostem je postarší, v podstatě beznadějný, trenér, bývalý zápasník Pavel Bechtold. Ahoj, čau. Čau. Tady po druhý, vej, tak ty už jsi suverénní. Kluci, já začínám vždycky otázkou, aby jsme se rozpovídali, většinou mi to zkomplikuje. Nicméně vrátím se k ní. Jak se máte? Dobrý. Tak to jsem si myslel, ty se dneska rozkecáš. Dobrý, všechno v pořádku, akorát mám zavřenou tu tělocvičnu, tak je to takový komplikovanější. Tyko. K tomu dojdem. Já jsem najedenej, takže jsem spokojený. Takže všechno, jak má být. Jsem to ty ne, Vyko, ale ty nejsi najedenej. Tam je něco dole, klidně to řekni, je tam ranec dole prostě. Na zápas trénu. Hele, kluci, taky se k tomu dostaneme. A já se zeptám, v této šílené době prostě pro sport, jak vlastně fungujete teďkon, protože samozřejmě někdy jako profesionál můžeš trénovat, ale celkově je to takový jako komplikovaný, jak vlastně víceméně váš tým funguje v současné době plné nástrah, kdy nevíš, co bude zítra? Hele, i když jsem profesionál, tak vlastně my, primáři, máme tělocvičnu zavřenou a já trénu občas s kamarádama v takovém sklepě. Jenom se zeptám, teď se omlouvám, že skáču do řeči. Ona musí být zavřená, ta tělocvična? Nebo já jsem myslel, teda to teď fakt nevím, že profesionálové v rámci nějaké výjimky a přípravy na zápas, že můžou být normálně v tělocvičně? Asi když si to majitel nepřeje, tak tam asi někoho nepustí. Vy to máte definitivně zavřený. Přesně tak. A jinak teda, jak funguje, ty s ním taky jako chodíš trénovat do toho sklepa, jo? A tak. No, chodíme, kde to jde, jakoby takhle, kde pouštěj nás. Nebo kluci jezdí za mnou domů, já to mám takový přístřešek udělaný. Tačí. Jo, dobře, tak to jsou tak stručný odpovědi, že já se nestíhám podívat na další otázku. Nicméně, teď už se aspoň něco může. Byly doby, před půl rokem řekněme, že se nesmělo skoro vůbec nic. Jak jste to zvládali v té době, kdy opravdu ani profesionálové ještě neměli tu určenou tu výjimku, že můžou trénovat? Jak jste to víceméně zvládali? Jeli jste v plný palbě nebo jste si dali nějakou delší dovolenou? Nemyslím tebe. My jsme trénovali venku prostě, no, jako, že jsme byli parta kámošů, čtyři kluci a běhali jsme schody různě. Jsme běhali tak jako že trénuješ venku, k tomu se dostaneme. No, tak víš co, jo takhle, tam taky, tak sparingy jsou potřeba, že jo. Říkám, že se k tomu dostaneme. To byl jsem poprvé v životě, co Brichta měl fízu, jakoby, že fakt byl nafízovaný, šikovný klub, to jezdili vlastně ještě ke mně, my jsme běhali takový kopce, Příbramy, ty halby. To bylo poprvé v životě, co Brichta měl fízu, jo. Takhle to řekneš jo. O svým svěřenci, který patří mezi nejlepší zápasníky českého MMA. Jo, jako v té době fakt jsem cítil z něj sílu a byl jakoby připravený jak v hlavě, že byl hodně odspárováno, tak naběháno jak někdy, podle mě. Souhlasím, to je pravda. Tak já nevím proč, ale mě to nějak, jako ta karanténa, to všechno motivovalo snad ještě víc trénovat, než když je to otevřený. Je takže... fakt, já jsem to tady zmiňoval s pár klukama, že mě třeba z mýho pohledu tak jako docela bavilo, protože jsem na sociálních sítích sledoval, kdo jak trénuje, prostě ten běhá s kládama, ten prostě v lese a do stromů a vlastně takový ty buď začátky, anebo prostě ten klasický roky a tak dále. Taky jste to dávali takhle jako v tom opravdu po hodně po staru? Ne, my máme činky. Jenom prostě jsme si dali, někde jsme se zaspárovali třeba jako víš co, venku jen tak, ale úplně Rocky style to nebyl, no. Nedávno byla zveřejněna zpráva o tvém kariérním postupu do organizace RCC, říkám to správně. Jak se to celý přihodilo? Nebo jak to vypadá? Ten zápas je plánovaný na únor? Hele, tak mám nějakou šňůru vítězství teďka. V roce 2020 jsem neprohrál vlastně jediný zápas, nějak vyhrál jsem ten underground. Ale ten zápas jsme museli bohužel zrušit, protože já vlastně po zápase s Matoušem jsem měl problémy s ledvinama a s játrama, kdy já jsem vlastně ani nemohl pořádně stát z postele. Močil jsem krev a bylo to způsobený, nebo jako doktor mi řekl, že je to způsobený tím, jak jsem dvakrát za sebou schazoval docela dost kilo, co já schazuju asi 11 kilo na zápas. A vlastně měl jsem rozhozený
jaterní i ledvinový testy a říkal mi, že si mám dát pauzu, dal mi i léky a říkal mi, že by nebylo dobrý, kdybych zápasil v tom únoru, že jestli s tím nechci mít nějaký větší problémy, tak by možná bylo lepší, kdyby se ten zápas třeba o měsíc posunul, nebo kdybych si dal trošičku delší pauzu, abych pak neodzápasil jeden zápas a rok se mnou táhly nějaký problémy, víš, takže na doporučení doktora jsme museli říct, že ne, a taky já tam chci jít připravený na 100% a chci se cítit dobře a nechci tam přijet s tím, že jsem měl nějaký zranění nebo že se necítím úplně v dobrý fyzický kondici. To musí jít prostě ruku v ruce, takže jsme museli... Takže zápas první zápas v této organizaci máš teda definitivně zrušený. Ano, dá se říct, ale myslím si, že ta pozvánka tam pořád platí, že jo? Jo, určitě. Takže... To se zeptám, jak je to vlastně konkrétně u tebe, jak ty to máš? Máš dohodu jako na třeba jeden zápas, já ani sám nevím, jak to přesně funguje, nebo je to dohoda na roční nějaká smlouva, na určitý počet zápasů, jak tohle vlastně ty máš? Hele, já tohle to všechno nechávám na manažerovi, na Pavlu Toušovi, protože ten se v tom vyzná mnohem líp než já. A jako já jsem abych nevěděl ani, co tam pořádně podepisu. A tak máš takže... tady zase jako poradce, když jo, tak. Jo, super draga. On... Ne, takže já to všechno nechávám na něm. On ví, jako, jak, co bude pro mě nejlepší. Guru a... české bojové scény, přesně Pavel Touš, zdravíme to Pavla Touše. Děkuju, Pavliku. Zmínil jsi schazování. To mě vlastně napadlo teďkon, že se na to zeptám. Schazoval jsi 11 kilo, si říkal. Ano. Jaký je váš názor na tohleto někdy až brutální schazování? Prostě? A sám si teď teda trochu potvrdil, že to jako se na tom zdraví podepíše. Určitě, určitě. Ty taky schazuješ podle mě, že jo, teď zrovna jsi v té fázi. Mám zápas s tebou, celý nedoufám. Máš ale... stejně jak já skoro. Tak jak říkám, no, vyvolává to prostě problémy, ale k tomu sportu to patří, ale třeba... Já nevím, no, já, jestli jsem nějaký postižený nebo něco, protože já až teď jsem začal jako hodně nabírat na váze, že já jsem dřív mýval normálně 77 kilo a teď až vlastně po undergroundu jsem najednou začal vážit přes 80, 82, 83 kilo, měl jsem snad i nejvíc 87 kilo, jo, a cítím sám, že začínám sílit, že jsem měl asi nějakou opožděnou pubertu, no, že jsem jako všechno zvětšuje. Není to jaký syndrom primáčů? Já mám pocit, že tam to je takový, takový jsme, kolorit trošku. U nás mu nabírá svaly, ten tuk, my ramu, klasicky. Jako je fakt, že když tam jdete takhle, tak... Dobrý, co? Dva tučňáci, ale... Je vidět, že vám chutná. Já právě jsem přestal baštit kvůli klukům, tak on, abych jim nedělal ostru, protože naposledně na undergroundu nebo do oktagonu napsali, že začíná vypadat škromach, tak jsem si to vzal trošku osobně, jak jsem začal trošku jinak jíst, no. Ta až tohle byla ten impuls, jako nic předtím... Mě to jedno, já to, ale... Ale ten škromach byl moc. Škromach jsem si řekl, že už je to fakt průser, no. Ty jsi měl jedno, nevím teď přesně, jak je to dlouho, já jsem u toho byl přítomen, velmi takový ošklivý zranění, jak moc to přibrzdilo jakoby tu tvoji kariéru a jak vlastně to bylo docela, nebylo úplně jako lehký zranění. Nebylo, ale... Jak to byla pauza dlouho, pardon? Tak 3/4 roku bych řekl. A já jsem v té době chodil jako normálně do práce, já jsem měl sedavý zaměstnání, takže... Sice jsem se zranil, ale chodil jsem furt prostě normálně do práce a já jsem v tu dobu jsem ani jako neměl nějaký ambice jako nějak být prostě dál profík nějaký, jo, nebo něco takového. Já jsem tam neviděl jako vidinu nějakých extra peněz, takže já jsem dělal IT a to, že přišlo to zranění, tak sice mě to zbrzdilo, ale se nedal nic dělat, no, tak to k tomu sportu patří zranění. A jak to máš teď s vidinou peněz v bojových sportech? No, pořád to přehodnotil není. Přehodnotil si to? Pořád to není ideální, pořád chodím do práce, ale je to o něco lepší, no. Mám na nájem a na pohonné hmoty, tak je to v pohodě. Pavle, ty jsi v loňském roce, jednali jsme o tom spolu, zvažoval ještě takovej, nevím, já tomu nechci říkat comeback, ale takovej možná poslední zápas v Lucerně. To jsou dva roky. To už jsou dva roky? Hmm. Ne, to je 2019. Dva roky určitě? Ne, 2019. 2019 to je. Fakt, jo. Jo, jo.
tam byl Luboš Vrňata a ty si vlastně, neskákej mi do řeči. Ne, zvažoval si zápas v klasickém boxu s Lubošem Vrňatou, pak z toho sešlo ze zdravotních důvodů. Je to definitivní už, nebo ještě máš někde chuť se v tom ringu naposled ukázat, prostě, nebo už to člověk, nebo už ti nemám volat, takhle se zeptám. Takhle uče nevolej. Nechci ne. Uče, já si nepotřebuji nic dokazovat a mám dvě děti a to, ty kluci mi baví více trénovat s nima. Do té doby, co se s nima budu hejbat a nějakým třeba pomáhat, tak budu jakoby furt na scéně. No. Ale ty jsi neměl zápas v klasickém boxu, ne? To bylo jakoby premiéra pro tebe, měla by a zároveň derniéra. No, ještě no. Která už nebyla uskutečněná. To znamená, ty, jak seš na tom vlastně s klasickým boxem? Kdyby jsi dostal nabídku na gala večer nějakým v klasickým profesionálním boxu, co ty mu radíš? Hele, no, jako já box normálně trénu s Vitalim Bojkem, který mě i připravuje vlastně teďka na ruce, s kterým hodně boxu. Jeden z nejtalentovanějších, nejšikovnějších kluků na ruce, co jsem potkal. A taky asi můj nejlepší kamarád, asi určitě. Takže kdyby přišla nějaká nabídka na profibox, tak bychom to zvážili a určitě bych asi řekl ano, protože mě box baví a vlastně postojové disciplíny, kickbox, muay thai, box, tak to jsou pro mě srdcové záležitosti. A já si myslím, že to je tvrdší sport, že to je tvrdší sport než MMA, si myslím. Protože tam těch ran prostě padá víc, jo. Ty se tam... po každý něco řekneš a podíváš se na něj, jestli s tím souhlasí. Ten kouká na sebe do té obrazovky a dělá jenom. Já koukám na něj. To je hrozně vtipný, musím říct, že musím... to jsem tady ještě neměl, aby měl někdo takový jako, můžu to říct takhle jako? A tady sedí pán. Já. Jestli je to, jestli je všechno v pořádku, je tak to je to můj trenér. Já až to dobře, hlavušku. A já si myslím, že, jak říkám, ty postojové disciplíny, že jsou prostě tvrdší než MMA. A ke klukům, co dělají postové disciplíny, tak ty bys nebránil, ty bys nebránil, aby šel v zápas v klasickém boxu? Ne, já si chodí v čem co. Tak to si ještě potom... Ať má třeba bikinu, nebo kraťasy, nebo... Takže mě klasický box baví, no. Hele, u vás mě přijde... Mě ten váš tým hrozně baví, já už vás mám od té zápasu, co jsi měl v Lucerně, tenkrát, to byl asi možná poslední zápas tvůj, ne? Ne, pak si měl vlastně ještě. Tak vy jste takový, jako vy jste taková vysmátá partička, obsadíte tam ten bar vždycky po levé straně, nedá se tam k němu dostat, ty ještě asi ne, ty jsi v té době ještě asi nepil, ale... Já taky. Nicméně funguje to na této kamarádské bázi, mně je to příjemný, já to mám rád, tenhle ten old school trošku v tomhle. Je to tak, cítíš to tam tak v primát gymu, že to funguje na této přátelské bázi, kamarádský a baví tě to tak? Je to určitě lepší, nebo jako mě to sedí víc, zase asi je to kus od kusu a já mám rád, když máme trošku takovou volnost, když jako trenér mi řekne, hele, prostě přijď, dopoledne přijď na trénink, odpoledne si dělej, co chceš, prostě trénuj si, jo, a takhle. A drží to tu profesionální hele, jako oni mi věřej, já jim taky věřím a funguje to a ta profesionalita tam je, takže... Já to jakoby vím, já to říkám teď pro naše diváky, aby věděli, protože oni tady ten působí vždycky dojmem, že má všechno na háku. A to je ale správný. Pak vlastně, jo, jo, určitě, jako, ale co ty na to? Tak lepší, víš co, než když seš takovej upjatej, lepší je být uvolněný a ono se to pak projeví na tom výkonu, když seš v klidu, než když tam stojíš a je na tobě vidět, že to bereš až moc vážně. A umějí být vážný kluci někdy? Nebo já mám pocit, že ne teda, jo? Ale... Jo, tak jako určitě. Ty teď nemusíš tak ono to vypadá, že jsme takový strandisti, ale my makáme prostě ta rozcvička, všechno, co tam děláme. To znamená, když si z toho děláme srandu, neznamená, že to nebereme vážně, jo? My si z toho prostě umíme udělat srandu, ale zároveň to prostě bereme jako seriózní věc, jo? A to je podle mě ta nejlepší kombinace, že máš to v hlavě srovnaný a ukážeš akorát jenom, že se s tím umíš vypořádat. Tak, takhle to má být, podle mě, to je ten správný přístup. Hele, já se dneska ráno, když jsem se připravoval na to, na dva hosty, na tebe jsem se nepřipravoval, protože tvoje odpověď ano, ne, není úplně nutný se připravovat. U tebe jsem si samozřejmě chtěl dohledat nějaké informace. Dáš do Google Leo Brichta, bohužel na tebe vyskočí 99% informací na téma chuligánská bitka. Já se k tomu nechci, ale na mě působíš jako takovej bejvalej ajťák, prostě sympatický kluk.
Jak se na to teď koukáš s odstupem času a chceš k tomu něco jakoby říct, prostě obhájit to, nebo říct, že to je špatně, nebo teď to jako odstupem času, jak to vidíš? Já nic obhajovat nechci, já se k tomu vlastně ani úplně vyjádřit taky nechci, ale ať... to je prostě úplně... Nevím, mně to přijde, jak když se prostě někdo šťourá v něčím hovně, jo. To je úplně tak jako... Já jsem na to zeptat musel, protože já, mě je to jako... jasný, ale já to radši asi úplně nechám bez komentáře. Každopádně to, a to určitě skáču, Leo, našel v autě tričko pro tebe. A ukaž to na kameru, ukaž to na kameru, prosím tě, a nemusím to ale měl odevřít, že jo, předtím, jako. To mi musíš odevřít nejdřív, ne? Víš, důchodce. Děkuji mnohokrát. Ano, ukážu na kameru, Leo mi našel tričko. Proti pěsti pěst. Jak to jsem dostal to tričko? Kam? To by do auta. Já děkuju, jak ty, jaký, ty na to máš, jaký ty na to máš názor na tuhle tu kauzu, ty jako nepřítel fotbalu. Jo, já jsem říkal, ať mi ukáže nějaký video. Já jsem žádný video ani jednou neviděl, nebo fotku z toho. Rád bych ho teda viděl, kdyby tam nějaký bylo. Ale a nelituješ to, že se to jako zveřejnilo, protože samozřejmě každý, já na to taky mám svůj názor, ale někdo to zveřejnil, někdo zbytečně to tam jako ještě komentoval, někdo to nepřijde ti, že tohle bylo trochu zbytečný? Ale já nelituju ničeho, tak prostě se to stalo a nebudu brečet nad rozlitým mlíkem. A jestli někdo něco přidal nebo nepřidal, to je jedno. Tak Ježíši Maria, i kdyby je to sociální síť, slouží to možná trochu i k pobavení lidí a tady na tom není prostě co obhajovat, ať si každý dělá, co chce. Každopádně já tam bych na tom poli a dostat do huby v úzovkách nějakého profesionálního zápasníka, tak je to lepší, než dostat od nějakého hospodského rváče, že můžu říct, že mi dalo do huby třeba Leo Brichta, ne? To je tak, kdyby ty si zahrál golf s Tigerem Woodsem, ne? Úplně to samý, cítil by ses dobře. Jo, to bych se cítil, bych ho nechal. Hele, a jak je teda možný, teď mi řekne, protože ještě když jsem si teda dal do Google to tvoje jméno, tak mi tam vyskočilo a jedna fotka mě pobavilo, protože teď jsem dostal hezký triko, já teda musím říct, že to taky mám takhle hozený, tak asi víte, on to už ví většina, ty to dostávám za uši někdy od někoho, zdravím Luboše Vrňatu. Ale jak je možný, že se tam objevila tvoje fotka s Matušem Juráčikem? Sparingy před Heroes Gate nebo něco, slávista, a o něm si to tak nějak teda vím, a Spartan Leo Brichta. Řekni, jak se tohle stane? Hele, to bylo to před GCFkem. GCFkem, pardon, vlastně ale na podvinným líně, že jo? Ano, správně, když jsem měl vlastně na svůj první profi debut a Matuš se snad vracel. A tohle to prostě bylo udělané jenom jako sranda, jo. Já jsem si prostě ale to by jako... to přijde vtipný, že o tobě by někdo napsal, že jsi Spartan. Ale počkej. On to bylo tak, to... že nikomu kratejčko spartianský a bylo mu to úplně jedno, co nosí na sobě. Jo, já jsem měl nějaký florbalistický jako spartianský triko na sobě a oni jako, tak ty jsi Spartan? Já říkám, no, ještě dřív jsem nevěděl pořádně, co je dobrý. A jako dřív jsem se spíš bavil jako s klukama ze Sparty a tak, ale jako neměl jsem to nějak úplně hozený, že Sparta Slavia, prostě jsem měl jenom za to, že prostě Praha musí vyhrát, jo. Praha musí vyhrát proti, a to už jedno komu. A to prostě byl jenom takový bizárek, no, co jsme vytvořili, to, ta historka je smyšlená a bylo to, sloužilo to spíš mě to dost zarazilo jako, teda, protože pobavení, zaprý vím, kde trénuješ, i jsem tam četl jiný články a najednou si říkám, teď jsem se fakt jako dělal Spartan Brichta, teď ne, mě to, to prostě bylo, to propojení to byl, tam. To byl bizár, sloužený fakt k pobavení akorát, to je celý, to je teď těžký vysvětlovat, ale jenom prostě taková sranda to byla, to na tom nebylo nic víc. Kluci, blíží se UFC na Ostrově, budeme tam mít takovýho skoro českýho zástupce, Macha Muradova. Zeptám se, a samozřejmě pak se zeptám i na další zápas Conora s Dustinem. Jak to vidíte? Macha? Asi, že vyhraje, si myslím, no. Jsem koukal na to jeho soupeře a myslím si, že asi kvality na to, aby Macha porazil, určitě nemá. Takže myslím si, že tam vyhraje. Připravuješ si odpověď. A ptal ses ještě na Poiriera. Na hlavní na zápas, no. Tyjo, já si snad i myslím, že vyhraje Dustin. Že Dustin vyhraje. Já jsem taky když... právě od mnoha lidí uslyšel, že tenhle ten názor, tak mě to zajímalo, jak to ale, má to být. Ale
známe všichni Conora, ne? To je blázen a může se v tom zápase de facto stát cokoliv. Nicméně vidím šance 50-50, možná 49-51 pro Dustina, je vyzápasnej. Navíc, když jsem viděl ten zápas s tím Australanem, ježíš, takový ten Hookerem, tak kardio 5x5, všechno jako pohyb, všechno jako bylo v topu. A Conor má, myslím si, že měl problémy trošku s Fízou, když zápasil s Diazem. Takže si myslím, jak říkám, 49-51 pro Dustina. Já nevím, já to myslím, já tímhle si celou dobu přemýšlel. Já si věc řeknu. O jakém zápase mluvíme. Ne, jako, já už vás nebudu trápit, nebo respektive tebe spíš, když seš v pohodě. Jaký jsou vaše plány, týmový plány pro rok 2021? Jak to máte před sebou? Berme to tak, že bude všechno, jak má být, že bude svět promočkovaný a všechno bude normální. Vyhrát hodně zápasů, co nejméně proher, aby nás zápasení bavilo a aby jsme zůstali jako tým. Řekl jsem to správně, trenére? Chceš ještě, aby něco dodal? To všechno. Jo, že bychom potřebovali koupili Klimbra do těho třeště. Jo, to bychom potřebovali, no. By někdo byl... Tak to do kamery, můžeme poprosit někoho. Můžeme poprosit někoho o Klimber, jak má Carlos takhle, jak na tom leze. Díky. Můžeš to taky ukázat, jo, jak tak to přesně. Děkuju. Kluci, ale já vám strašně moc děkuju za dnešní návštěvu, děkuju za tričko proti pěsti pěst. Jsem rád, že jste tu byli. Díky moc. Taky moc děkuju. Děkuju a držím palce. Tak a to byly mý dva hosté, Leo Brichta a Pavel Bechtold, který si balí svůj igelitový pytlík, protože by ho tady nerad nechal, aby do něj mohl dát další tričko. A já předávám slovo své milé, krásné, sličné a sympatické kolegyni Denise Goodale a na řadu přichází soutěž.